Obraz života.
moc. Radek říkal, že mám někoho pozdravit, já nevím koho, řekni si to sám. Jiné pozdravit, jako zaspovídat na našeho hráče, který už s náma tady není, na Bohdana Furcha. A samozřejmě na našeho dvorního skladatele Romana Mola, který tady dneska nemůže být. Takže tímto zdravíme nahoru Bohdana a Romana někde na focení. Díky.